Zedariánská církev bude pokračovat ve svém rozšiřování tedy. Kdo nám něco dělá a nedělá? Ty nám nic neděláš, protože už si všechno dodělal. Ty nám nic neděláš, protože si všechno dodělal. Tady stavíme všechno, co bychom stavět měli, teda loděnice a disruption field na obranu. Lodě máme prosím pěkně až zde flotilu naši, což je docela problém. A to je plná flotila, to je celá jedna flotila plná. Takže velí jedle mimochodem, admirál jedle. Ej, oni nám vyhlásili rivalitu. Oh. To je jako fakt, já zase budu mít souseda agresivního, to si dělají srandu. Nemůžu mít zase apokalyps, kdy jsem měl klid půl hry. Mohl jsem se v klidu rozšířovat. To byla větší, to mě bavilo víc, hele. No a hned minus 100, ty kráso. Shite. No asi tam vyšleme flotilu, ne? Asi jo. To je daleko strašně. Jasně, přidali jsme tam. Dobrá. Myslím, že David tady už od YouTube videí prosil o nějaké pojmenování. A my máme nula, jak to, že máme nula? Tady prosil o nějaké pojmenování a já nevím, jestli zdali máme někoho vůbec volného. Co se týče vědců, Drist, Hedon.cz, LG, to je zaplněný. Asi takhle. Leaders. Kuba Šmejkal, Bufga. Hele, Bufga. Bufga je volný, takže to můžeš být. To může být David Hampel. Tak. Jsi vědec, který velí lodi a zkoumá Vegu 3A. Nevím, kde jsi teda vůbec, ale... Jsi tady. Ne, tady. Kde jsi? Tady jsi. Ne. Kde jsi? Tady jsi. Tady jsi. Třeba generál. Nemám generála. Ale jestli chceš být generál, tak já to zase odpojmenovávám a dám tam někoho jiného a počkáš, budeš čekat na generála. Ale musíš být v chatu, až ho budu verbovat. Já si seznamy nevedu a rezervace neberu. Kde jsou ty časy, kdy Human Stellar Republic ovládalo třetinu galaxie? No, to teda, hele. To byly časy. Hrozně, jak se to na tu trojkovou rychlost seká. A to nedělalo předtím. To začalo dělat po Megacorp DLCčku. No, cool. Se začalo výrazně sekat ta hra. No, spadnou FPS o 20. No, skoro o 20. 10 až 20. Wow. Stellar Devourer. To je jako požírač hvězd. Nazdar Mikinku, čau, vítej. To nevím, jsi rád za věce? To jsem rád, že jsi rád. OK. Narazili jsme něco monstrózního. ZMS Jibbuck vstoupil do Oskurn systému a potkal něco monstrózního. Obrovskou bytost. Zářící světlem. Jako miniaturní hvězda. Prvé jsme si mysleli, že to je binární systém. Exudes. Jako pohlcuje asi? Ta bytost pohlcuje. Co to je za hudbu? Pohlcuje světelné vlny. Rapidní pulzy. A intenzivní frekvence. Fluorescentní wow. Jo, to je tady. Jo, to je takováhle ta obrovská bytost, která... Wow. Bude vyžadovat... Contact report, Leviathan, OK. News of giant beings seen in the dark void of space is spreading across the empire like plague. There is a concerning optimistic wonder, blah, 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 blah. OK. Shite. Úžasný. To je úžasný. Na to... Construction complete, paráda. Takže tam máme co? Máme tam loděnice, máme tady loděnice, výborně. Co dáme zde? Zde dáme asi gun battery. Mm-hmm.
Tak, my jsme v mínusu, co se energy kreditu týče, to není úplně dobrý, jak jsme na tom na Zedy. Zedia, lidi dobrý, tady lidi dobrý, tady lidi dobrý, jak je tady na tom populace všude, hele, tady se vytvoří populace, okej, okay. Jak jsme na tom s populací zde, jsou farmáři klerkové, kolik máme minerálů, minerálů máme více než dost. Pojďte mi asi všude postavit, tohle z toho. Na energy kredity. Ať to máme. A máme to zajištěný pak. Máme dost minerálů. A co z dalších systémů bychom tady měli nebo mohli zabrat? Acere? Co ty děláš? Jo, ty něco zkoumáš. Jo, tady ten, jo, okej. Okay. Stavím já kolonizační loď? Ne. Planet build speed minus 50%. Fuj, ale to Gaia. Ale mohli bychom, co? Colony ship tam postavit. Colony ship by se docela hodilo. Colony ship by bylo docela fajn, bychom kolonizovali další planetu. Co potřebujeme? To Gene Clinic? Co to dělá? Job-based production. Přežere mi to dva consumer goods a dělá to amenities a growth speed. OK. Growth speed by bylo docela fajn asi ve výsledku. To je hrozná hudba tohle, se úplně nepovedlo. Jak máš vždycky paradox, dobrý soundtrack nebo dobrý skladby, ať už to je Europa Crusader nebo Hearts of Iron 4, tak tohle je z Megacorpu, myslím, že to v původním nebylo, tohle se nepovedlo úplně. Já mám jako chuť postavit ten chrám, protože to je naše taková jako budova, ale možná... Kam zmizely příjmy energie? No zmizely, no. Nevím úplně, kam se to vytratilo, ale zmizelo nám. Tam mám jako chuť postavit chrám, ale říkám si, že by bylo dobré si prvé zajistit nějakou jako produkci. A... Asi to tak uděláme. Jo, uděláme to tak. Ale na ty budovy něco stojí, jo? Třeba ten Alephandris to máš 4 upkeep. Takže to je raz dva jako, ono se to nasčítá, ono se to nezdá. Jasně, vyzkoumej to. Ale celkově má Stellaris super soundtracky většinou. No Stellaris má jako jeden z nejlepších soundtracků, úplně za mě rozhodně bomba. Ale... Starbase upkeep bychom mohli snížit. Co? No jasně, a už budeme mít 5 z 5. Yes. Tak, perk. Co si dáme za Ascension perk? Za výhodu povýšení, nebo povznesení v podstatě. My jsme si dávali minule takový to, jako co vyhovovalo úplně naší jako frakci, že? Našemu národu, nebo naší rase, našemu přesvědčení. Něco jako nábožensky založený, jo. I když to nebylo úplně asi herně to nejlepší. The national of self-definition cannot be moral absolute holistic goals. Unlocking the raiding bombardment, to je asi jedno, starbase influence, claim influence, to je pro dobyvační, ty to mě nezajímá, research speed možná, to je fine, monthly unity, governing ethics attraction, to je docela dobrý to one vision. Unlocks decisions, spiritualis, consecrating uninhabited planets, increasing spirit ethics, empire-wide amenities as well as unity generation scaling to the spiritual significance of the worlds consecrated. To zní zajímavě. Vůbec nevím, co to znamená, jak se to používá, jak to funguje. Na to přijdeme asi. Clearing block, edict duration. Universal Transaction Branch Office. Mm.
Co je teda tohle to? Můžeme, já myslím, že jsem to někde viděl v nějakém videu. Můžeme jakoby posvětit, consecrate, posvětit? Posvětit světy? A můžeme posvětit consecrating a neobydlené, ne neobyvatelné, ale neobydlené planety. Až jako maximálně 3. Zvyšuje spiritualist ethics attraction and empire-wide amenities as well as unity generation scaling to do. No ale kdo to dělá? Zkusíme to, proč ne? Zkusíme to, uvidíme, co to udělá. Jo, nic nejde. Naše flotila dorazila na Ocheron. Special project complete. Hadnok 4 bude permanentně transformován na Gaia World. 350 physics, Aha, je to je ono. To změnili. Výborně. Posvětíš neobydlenou planetu a máš z toho bonusy. No to jsem tak nějak pochopil, ale čím ji posvětím, jak ji posvětím, kde ji posvětím. Research speed 5%, to je hezký. Colony development speed. Tohle by se mi docela teďka hodilo teda. Jo, to by se mi hodilo. Ale lasery. Zkoumali jsme zbraně už mimochodem nějaký. Kde to máme? Ship designer. Jo, my jsme zkoumali coil guny, okej. Vy docela dá ten energy grid teda, abychom zajistili přísun energie. Z volné planety uděláš posvátné poutní místo. Plus zabereš planetu před kolonizací, aby ti tam nelezli ostatní. Většinou to funguje. Aha, okej. Okay. Takže si můžu jako Dips, jo, jako zamluvit. Dips, to je moje planeta, nešahat. Jasně, všude se nám postavily ty distrikty. Krása. Co naše frakce? Frakce jsou v pohodě docela. Jasně, fascinující. Teď to trvá nějak dlouho, kamaráde, než to tam vyzkoumáš všechno. Počkej, když jsem ti zadal. Aby jel sem? A on nejde. Jo, on tam měl tu... On tam měl ten special project a ono se mu zrušil ten příkaz. To je blbé, že se to ruší. Asi to bude chtít kolonizační loď, ne? Asi jo. Trade routes. Se dá zobrazit trade routes takhle. Incoming trade Ocheron. Okay. Čtyři je sebrán zde. 29. Wow, jak to, že tady sbírám? 29. Dobrá. Já jsme shipyard, colony ship, Zedarian. Pojď, založíme tady planetu. A prvé to zkusíme posvětit, jak se to posvěcuje. Corporate decisions. Leave it be for now. Okay, adds this world to your canon of consecrated boosting spiritual and empire-wide amenities as well as unity generation. Okay. Cool. Můžu to udělat, tam teda psali neobydlený, takže tady to předpokládám nepůjde. Přesně tak. Colonized planets cannot be, jasně. My si zvedneme ale růst populace. Kolik tady máme populace? Tady máme 9 populace, tady máme 7 populace. 34, 5. A tady si zvedneme, kde jsme? Ty jsme tady, okej. Decisions. Máme jídla dost, takže tady zvedneme růst. Tohle si myslím, že je docela zásadní asi systém, takže by tady chtěl udělat Starbase. Protože jak odsud, tak odsud k nám můžou přes tenhle systém jet do toho vnitřního tady našeho toho. Takže
To by bylo ideální asi tady udělat Starbase. Počkej, proč se flákáš? Proč nejdeš zkoumat? On to doskoumal a nic nedělá vlastně, okej. Okay. Acer, ty se tady flákáš. A tebe taky nemám zadanýho. Kdo to je? Kdo to je? Kdo se tady flákal? Pepik se tady flákal, no víte to, pánové. Hele, Igeriáni, mi tady, co tady děláte? Vstupujete. Co kdybychom uzavřeli hranice? Co kdybychom jim tam postavili? Kolik oni mají planet? Moc ne, 1, 2, 3. 3 planety. 4 by měly mít planety. Psalo to 4, myslím, že tam planety. Můžeme jim tam postavit? Nemůžeme, musíme vyhlásit ten pakt, že jo? Commercial pakt, jasně. Branch office jim do té doby tam nemůžeme udělat. Vymazme commercial pakt. Okay. Škoda, že tě bez inhibitorů... Jo. Inhibitory musíme co nejrychleji vynalézt. Kam mi vede ta červí díra? Kde je červí díra? Mám červí díru někde. Nazdar, Flaggy, vítej. Myslíš tohle? To je černá díra. Ta vede do... víš kam. Ale červí díru... já nevidím červí díru teda. To je nebeská brána. Běhám. Hele, na běhamu můžeme... zajímavé. Můžeme povýšit, jo? No nekecej. Nechci, že můžeme povýšit tak rychle. Co jsem tam udělal? Minule to nešlo. V tom předchozím v té sérii. Co to vyžadovalo? Nevím, každopádně povýšíme. Co tady mám? Komerční zóny, jak jsme na tom? Jídlo je na tom blbě celkem. Hele, už máme plus 21. Oni se to nějak přeberou. Ale možná by to chtělo consumer goods. A to máme tady consumer goods. Tady máme commercial zones, jasný. Ale nevadí, consumer goods asi uděláme. Těch máme docela dost, 5000. Kolik máme vůbec limit? 15, tohle máme 15. Tohle to je 50 tisíc. Tohle to je... tak. Jo, vidíš to, už já jsem zapomněl zmínit tu giveaway na začátku před nahráváním. Tak to uděláme po streamu. A někdo mi to musíte připomenout, nebo po streamu, po nahrávání. Nebo po pauze. Jestli nějaká bude. Tak mi to musíte ale připomenout. Tohle to dává amenities. Amenities, tady jsou jenom 2 amenities. To je takový... ale přesně si chci spíš stejně si chci spíš vybudovat nějakou tu ekonomickou a produkční základnu a mít dobrou produkci a pak začít s těma ostatníma budovama. Nevím úplně, jestli to dává jako nějaký mega smysl, ale uvidíme. Jo, děkuju. Tohle je třeba, tohle je Stellaris hudba. A trochu Blade Runner hudba, což na tom miluju úplně. Což na tom úplně, to je na tom to nejlepší. Jak moc je to podobný Vangelisovi a... Blade Runneru. Tohle je co za planetu? To můžeme taky zabrat, hele. Ty planety mi dělají sprawl, co? No jasně. Dva sprawl za kolonii, teda pokud se to časem nenavyšuje. Ale nejvíc sprawl... a dva za každý systém. Aha, dva za planetu, dva systém. Takže v podstatě za planetu mám 4, protože potřebuji systém a potřebuji planetu, že jo? Aha. To nevadí, ale tohle to jako asi musíme mít zabraný, ne? Tyhle ty 3 systémy. To by docela chtělo.
Teď ve výsledku není úplně co dělat. Co tady je za systémy? Tady je 261, 2363. Tohle to by možná chtělo zabrat. Tyhle si dva by to chtělo asi zabrat. To jo, 216. Old gods approaching the precipient. Stellar object not unlike until in detail with the star, okay. Tohle to bychom taky teoreticky mohli celý zabrat, protože tohle nám... Okay. Těžařský drony. The drones, and their tireless endless working extraction, bla bla bla, fascinating automation, mining station, mineral output plus 10%, damage to ancient mining drones plus 30%, dáme tohle, dáme si plus 10% produkci. A potřebujeme nějaké ty vyhlášky. No prosím, teď už tady máme za ty energy. To znamená, že můžeme opět zvednout pop growth všude 10% a můžeme pop consume goods. Consume goods máme dobrý, to nemusíme. Education taky nemusíme. Dáme health campaign, dáme map the stars a declare saints. Proč ne? Co zničí ty nepřátelé na severu, nemyslím civilizaci. Nepřátelé na severu, nemyslíš civilizaci. Myslíš tohle, což má 11 000, anebo tohle, což je lepka. Takže to úplně není i... Co se tam... To jako úplně ale nepůjde. Ale. Jediný na co si teďka troufnu je tohle, 905 a my máme jenom 1000. Což vzhledem tomu, že to je až na druhém konci. A já bych to potřeboval. Víte co, uděláme novou flotilu asi. Uděláme novou flotilu. Tak. Dáme do flotilu a pošleme to tam. Jasně. Pojď mi zabírat tohle a pak mi pojď, no, počkáme, uvidíme. Uvidíme. Anomaly found. Research. Třebu zvednout Starbase capacity. Jak se to zvedá? To se zvedá pomocí populace, že jo? Pomocí technologií, jasně, ale zvedá se to... The Starbase capacity is increased by your number of pops and own systems. Takže čím větší počet mám systémů, tím větší můžu mít... A čím větší počet mám populaci, tím víc můžu mít těch jakoby vylepšených základen, kde můžu stavit nějaký budovy a další věci. Takže... Jo, vidíš to, já mám vlastně 20 fleet jenom, jsem na to zapomněl. Díky Davide, kapacitu, jo, díky Kubo, no jo. Bude to nějaký drastický? To bude dobrý. Protože tady přemýšlím, že bychom postavili Starbase, vzhledem k tomu, že tady je trade goods, docela fajn. The exile is added to the leader pool. Jo, to je ten... A já nepotřebuju. There's something unusual about the research outpost. Jo, to je ten ztracený výzkum, ta ztracená výzkumní základna. A v Kansas somewhere to be found, jasně. Dobrá. Co tady můžeme stavět? Co tady máme vůbec na Zedi? Civilian industries, Alley Foundries, Research Lab, the amenities, ale okamžitě, takže nějaký holotheater nebo hydroponický farmy by to chtělo taky.
Jídlo nám jde do háje. Ale pravděpodobně dáme consumer goods do Unity a amenities. To je hezký, dáme tohle. Tak. Zkus vylepšit základny. Základny máme vylepšený a mám pouze 4 kapacitu. Jedna bude tady, pravděpodobně by to chtělo, a druhou chci tady. A já to nechci stavět hnedka, protože asi takhle, asi chci nechat jako rezervu. Je fakt ale, že tady bude ta základna úplně k ničemu. Protože jak říkal Kuba, tak oni mě stejně objedou. Prostě dokud nemám inhibitory, tak je mi ta základna tam k ničemu v podstatě. Protože když bude moc silná, tak oni na nic nezautočejí, poletějí dál. Když bude moc slabá, tak ji zničejí stejně, tak jako tak. Takže je to asi úplně jedno. Zhro jsme objevili na Nešmetu 3A. Nešmet 3A, to bude někde tady? Ne, tady? Tady, Nešmet 3A, Zoro. Ježiš, to je extremely rare aerosol exotických nějakých částic. Sea abilities. Je to droga nebo nějaký léky, který zvyšují sea schopnosti. Výborně. Těch surovin nových strategických, které oni přidali do téhle hry, je takový Construction complete. To by na ní musel postavit ubikace. No, jasně, ale ta budova na ty ubikace... To je... To je tohle? Ne, to je upkeep. To je tady, ne? Tady, Anchorage vlastně. To je jenom 4. 4 mi jako úplně asi nějak extrémně nic nepomůže. 4. Víte, co uděláme spíš? Vás rozdělíme a admirál Jedle pojede do bitvy získávat zkušenosti a půlku flotily tady necháme. Půlka flotily na Ocheronu by mohla zůstat, přece jenom by to mohli zvládnout nějak, především tam můžeme něco postavit. A tady budeme moc postavit teda maximálně ještě 10 lodí, 10 korvet, což, ale prkínka, což je, no jo, prosím tě, což je už příliš mnoho. A potřebuju kolik? 5. Mám 5, 1, 2, 3, 4, 5. Tak, okej. Okay. Stejně to bude asi málo. Čtyři, není to posádka destroyerů? Dva jsou, ne, posádka destroyerů, jako nebo nechápu, o čem mluvíš teďka? Naval, Anchorage přidává plus 4 naval capacity a destroyer zabírá 2, myslím, že. Nazdar, Basty, vítej. Křižník bere 4 kapacitu. Právě si dohrál Stellaris, či krásu, povídej. Za koho si hrál? Co si měl za rasu, za frakci? Vyhrál si, prohrál si? Povídej, přeháněj. A výborně, okamžitě inhibitory. To hned mi to dej všechno. Ty už máš doskoumáno, jo? No fakt, že jo? Jsi už nějaký rychlej, ty bláho. Kdo to je Pepik? Pepik je nějaký rychlej tady s tím průzkumem systému. Jo, 2 jsou destroyer a křižník 4. Jo. OK. Special project? Co tady za special project? Old gods. OK. Ty máš... Acer má 5? Počkej. Old gods. No je... Hnedka to tam vyskoumej. Máme ještě něco tady zajímavého. 6 z 8, okay. No proto, už jsem se bál, že mi to tam nepřesune. Tak. Výborně, vy zůstaňte tady.
Tenhle ten nevím, co tady dělá a co bude hlavně dělat. Kolik máme spread? 61, to už se docela blížíme. To už se docela blížíme. To jako fakt? Počkej. To, že koncent... Že jsme jí posvětili ta anomálie, nebo co? To je ono? Jsem možná přišel o stovku. Ne. Planeta má anomálii. Ideální, nebo svět s ideální teplotou, dusíkato, kyslíkatá atmosféra, odolný ekosystém, optimální... What? Jo, tuhle anomálii. Výborně, to nevyskoumám ani ještě hodně dlouho, takže jo, skvělé, paráda. Prostá anomálie pro vědu. Já jsem teda, to je poprvé, co se s tím setkávám, že anomálie, tohle co tady, mi zablokuje kolonizaci planety. Jo, nazdar. Ukaž nám zboží. Deal, 1500 energy kreditů za co? May have present finest spiritual leaders. Level 9 sakvach. With enhanced mind focus and inner gaze. Under the goddess... Goodness guidance, business on your hand, on your world will flourish. Jsou většinou podvodníci tohle. To je jaký ten podobný prodejce, který vám chce prodat speciální deku z vlny afgánské ovce a ta deka stojí 20 000. Ani a má takový přízvuk ten prodejce, že by vám tady prodal všecko. Ber ho, ať má kolegu, tak jo, no. No tak já to teda beru, šéfe. Nazdar Drizde, vítej, pane vědec, pan vědec Drist. Co zkoumáš? Inhibitory, důležitý objev v naší říši. Měl by si umýt tady ty... construction complete. Jak se tomu říká? Chapadla. Měl by si umýt chapadla, vypadají za špiněně. Tak skvělý, tak tohle to dekolonizujeme, tak to je bomba. Tak jsem to mohl nechat konsecrated, sakraš. Jo, to vyzkoumej teda. Jak jsme na tom tady s planetama? S planetama jsme na tom v pohodě, ty teprve jedeš, výborně. Jo, makej, hele Drizde, makej, musí to být co nejrychlejc. Tak, počkej, my jsme dostali toho vůdce, že jo, sakra. Nebo ne? Nebo co? To není on, ne? Ne, to je on, Merchant of Numa. Dobrá, my tě, jo, pop, consume, goods, upkeep, my tě dáme asi na nějaký svět, ne, jak to tady, asi na tenhle svět, na Haribo, protože tady není žádnej ten, takže, proč ne, tak, tady, jasně, fascinating, the complete doctrine of the gods, for, that is what's recovered text, have to be regarded as, dwarfing the fairy tale scraps upon which the old Zedavian religions were founded. Prostě jsme nalezli pradávné bohy, na jejich základech byla založena Zedavianská církev, nebo Zedavianské náboženství. This is chocolate revolution with on a little bit of creative interpretation. It is clear that the people of Zedia were meant for... lidé Zedie byli určeni pro velké věci.
Okay, our path is one to godhood, but our past is littered with prophecies unfulfilled and sin born of ignorance. Redemption is F. Tak, my můžeme potlačit pravdu, prostě že my jsme našli jakože základ našeho náboženství a ty bohy starodávný a že náš národ je předurčen k velkým věcem, ale taky, že naše minulost je poseta, jak se tomu říká, předpověďmi, které byly nenaplněny a hříchy ignoranství. Takže tady občas dostaneš postavu, nebo loď, nebo výzkum. Já už jsem se s tím setkal. Které oni našli tvůj byt s počítačem. A my si můžeme vybrat teďka. V podstatě, když vynecháme ten lore, tak se to svrkne na to, jestli chceme 80 influence, 1500 energy kreditů, 350 society, anebo 877 unity. A když si přečteme tyhle nadpisy jenom, takže potlačit nálezy, zpeněžit nálezy, ale co se z tohohle můžeme naučit, anebo kráčíme v šlépějích božských. Myslím, že to poslední je asi takový to jako nejvěrnější naší frakci, naší víře, naší zedariánské církvi, takže ano. A máme hnedka další tradici, což je výborně. My si můžeme dát City District Provide Additional Housing, což si myslím, že nám teďka docela pomůže i. A nebo Building Upkeep a District Upkeep. Dáme teďka tohle ještě, jasně. To by nám mohlo trošku zvednout prašule. Vlastně, nebo spíš snížit náklady. On to sníží. Nečekaný... Jak očekávané nebo očekávaně asteroid blablabla má velkou hmotu nebo má mnoho kovů a jasně. Takže začneme. Pojďme pomaličku, polehoučku. Plus 4 energy kredity, tak jo. Další? Ne, not interested. Běžte dál, nechci. Tak, a tady postavíme určitě Trade Hub jako první Trade Hub. Jak jsme na tom s populacema? 35, 8 z 9, 11 z 16 a 6 z 9. Výborně. Jo, trošku nám to stouplo. Plus 6 bylo plus 1. Udržba. Tak, ty mi tady asi vystav všechno tohle co za 500. Hedon povýšil, výborně, Hedone, gratulace, a LG nám povýšil, gratuluji LG, naši vědci jsou šikovní. Tak, my máme flotilu o síle 994, což je málo, takže tady musíme postavit další korvety. Ano. Oni budou mimo tu flotilu, protože jich můžu mít jenom 20 z 20. Prkínka. To zvládneme, to dáme, ne? To dáme. Kdo ještě povýšil? Drist povýšil, no výborně. Ach jo, tak jo. Co můžeme ještě mimochodem udělat tady? Něco ekonomického. Hydroponics Bay, 3 jídla. Okay. Hledajte co, já si jdu odskočit. Acery pětkovej, ty bláho. A ty něco, ne, on vlastně zkoumal ten Old Gods a pak zase nic nedělá, prkínka. Já si půjdu odskočit. A vy mi napište, jestli to zvládneme. Já si myslím, že to nezvládneme. Teda tady porazit tyhle, ty. Oni mají 905, no uvidíme.